Jaký je význam kardiorenální osy u diabetu? Jak je dobře známo, mnoho pacientů s diabetem má zároveň různé vaskulární komplikace. Mezi makrovaskulární komplikace patří mimo jiné srdeční selhání, které významně zvyšuje mortalitu diabetiků druhého typu, či cévní mozková příhoda. Mikrovaskulární komplikace zahrnují například selhání ledvin na podkladě diabetického onemocnění ledvin nebo slepotu v důsledku diabetické retinopatie a mohou být markerem zvýšeného rizika mortality u diabetiků druhého typu. Diabetes je hlavním rizikovým faktorem mikrovaskulárních komplikací, ale roli hrají i další rizikové faktory. Tyto rizikové faktory jsou společné i pro makrovaskulární komplikace. Mezi patofyziologií mikro- a makrovaskulárních komplikací je tedy úzká spojitost a jsou významným rizikovým faktorem kardiorenálního syndromu. Rizikové faktory kardiovaskulárních onemocnění jsou spojeny s endoteliální dysfunkcí, oxidačním stresem a zánětem, které hrají roli v progresi aterosklerózy u chronického onemocnění ledvin. Rizikové faktory jako diabetes a hypertenze tak mohou přispívat k poklesu renální funkce a progresi aterosklerózy. Hyperglykémie, dyslipidémie, zvýšená inzulínová rezistence a další faktory na podkladě diabetu tak přispívají k poškození kardiovaskulárního systému a poškození ledvin. Kompenzační mechanismy srdečního výdeje, jako je aktivace neurohormonálního systému, hypoperfuze, zadržování tekutin a zvýšení periferní rezistence, nápodobně přispívají k zhoršení metabolického onemocnění a renální insuficience. Aktivace sympatiku a osy renin-angiotenzin-aldosteronového systému, spojená mimo jiné s retencí sodíku a vody a hypertenzí, má následně vliv na kardiovaskulární systém i metabolismus. Dysfunkce v jednom z orgánů tak může ovlivnit i ty ostatní. A zároveň ochrana jednoho z orgánů může pomoci ochránit ostatní.